vanchakalpatarubhyascha kripasindubhya evacha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namah. Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Shabana Sute Devi Pranamami Hari Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskritya. Narayanam Namaskritya. Naram Chaiva Narottamam. Naram Chaiva Narottamam. Deving Saraswatim Vyasam. Deving Saraswatim Vyasam. Tato Jayamudiraye. Tato Jayamudiraye. Nashta Prayeshva Bhadreshu. Nashta Prayeshva Bhadreshu. Nityam Bhagavata Sevaya. Nityam Bhagavata Sevaya. Bhagavati Uttama Shloke. Bhagavati Uttama Shloke. Bhaktir Bhavati Naishtiki. Bhaktir Bhavati Naishtiki. Good morning, everyone. Dobré ráno všem. Dobrý den. Dobré ráno. Dobrý dano. Okay. Yeah, it's a nice day. We're reading from Srimad-Bhagavatam, Canto 4, Chapter 29, Talks between Narada and King Prachinabarhi, verse 14. Srimad-Bhagavatam zpěv 4. kapitola 29. Narada hovoří s králem Prachinabarhim, sloka 14. Okay, I guess we're not repeating. Āsurī meḍhram arvāg-dvār vyavāyo grāmiṇāṁ ratiḥ upastho durmada prokto nirṛtir guda ucyate Āsurī. Zvaná Āsurī. Meḍhram. Genitálie. Arvāk. Hlupáků a darebáků. Fools and rascals. What's fool? Hlupák. Rupāk. Hlupák. Hlupák. And rascal? Darebák. Darebāk. Hlupák I Darebák. Prabhupada once said, fools and rascal. Fool means rascal. Prabhupada jednou řekl, hlupák znamená darebák. Dvāḥ. Brána. Vyavāyaḥ. Věnujících se sexu. Grāmiṇāṁ. Obyčejných lidí. Literally, of persons of the village. Doslovně to znamená lidi z vesnice. Ratiḥ. Attraction. Záliba. Upasthaḥ. Schopnost plodit. Durmada.
Durmada. Proktaḥ. Zvaná. Nirṛti. Nirṛti. Guda. Konečník. Ucyate. Nazývá se. Translation and purport by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami, Srila Prabhupada ki jai. Město zvané Grámaka, do kterého se chodí nižší bránou Āsurī, genitáliemi, je určeno k sexu, jenž je velice příjemný obyčejným lidem, neboli hlupákům a darebákům. Schopnost plodit je zvána Durmada a konečník se nazývá Nirṛti. Význam. Když celý svět upadá, civilizace se stává démonskou a obyčejný člověk začíná věnovat mimořádnou pozornost konečníku a genitálím jako středu všeho dění. Dokonce i na tak posvátném místě, jako je Vrindávan v Indii, hlupáci vydávají starost o konečník a genitálie za duchovní činnost. Tito lidé se nazývají sahajia. Podle jejich filozofie může člověk prostřednictvím sexu dosáhnout duchovní úrovně. Z těchto veršů Srimad-Bhagavatamu však vyplývá, že touhy po pohlavním uspokojení jsou určeny nejnižším z lidí, arvák. Napravit tyto darebáky a hlupáky je velice obtížné. Pohlavní touhy jsou však těmito verši jasně odsouzeny. Slovo Durmada znamená nevhodně zaměřená a Nirṛti znamená hříšná činnost. I když to jasně vyjadřuje, že i z běžného hlediska je sex opovržení hodné a nesprávně zaměřené jednání, sahajijové se přesto vydávají za oddané, kteří se věnují duchovním činnostem. Z tohoto důvodu inteligentní lidé přestali Vrindávan navštěvovat. Lidé se nás často ptají, proč jsme založili své centrum ve Vrindávanu. Při povrchním zhodnocení situace se může zdát, že kvůli činnostem sahajijů Vrindávan zdegradoval. Ale z duchovního hlediska je Vrindávan jediným místem, kde mohou být všichni tito hříšní lidé napraveni tím, že se narodí jako prasata, psi a opice. Žije-li živá bytost ve Vrindávanu jako pes, prase nebo opice, může v příštím životě dosáhnout duchovní úrovně. Interesting purport. Zajímavý výklad. Mukam karati vachalam angum mangayate girim yat kripa tamaham vande shri gurum dīnataram. Just perfect timing. Přesně začali včas. This is a continuation of a longer discussion by Narada, which began in chapter 25. Toto je pokračování další diskuze s Náradou, která začíná v kapitole 25. In response to a question from King Prachina-bārhi. A je to odpověď na otázku krále Prachina-bārhišata. Rajovacha na janami mahabhaga parang karma pavidhadi bruhi me vimalam yanam yena ucyate karmavi. That's 25, text number 5. Toto je kapitola 25, sloka 5. Král odvětil: o velká duše, Nárado, má inteligence je zapletená do plodonosných činností a proto neznám konečný cíl života. Pouč mě laskavě o čistém poznání, abych se mohl z tohoto zapletení vyprostit. So he's asking a very nice question that inspires Narada to respond in this extended
this extended story about what's his name, Puranjan. Takže to je velice pěkná otázka, která inspirovala Náradu, aby odpověděl ve formě tady toho pěkného příběhu o králi Puranjanovi. Which is in the form of an allegory. Ten příběh je v podobě alegorie. What is an allegory? Co to znamená alegorie? Allegory is where there are different personifications of principles or concepts, usually. To alegorie znamená, že tam jsou určitá zosobnění konceptů většinou. Or abstract ideas. Nebo nějakých abstraktních pojetí. In Kavi Karnapura's Chaitanya Chandrodaya Nataka, his drama. Chaitanya Chandrodaya Natace od Kavi Karnapurny, to je vlastně drama. In the beginning, he tells this story of the personification of Dharma, or is it? No, it's Adharma. Having a discussion with the personification of Kali. Tak v této divadelní hře je příběh, kdy vlastně zosobněná Adharma hovoří se zosobněným Kalim. I don't remember which one of them says to the other, but one of them is very much worried. A já přesně si nepamatuju, který říká co, ale jeden z nich má velké obavy. Because Lord Chaitanya is coming. Protože právě přichází pán Chaitanya. Yeah, so there's, I think it's Kali. He's very worried. Lord Chaitanya is coming. Já myslím, že je to Kali, který začíná mít velké obavy z toho, že se zjeví pán Chaitanya. And he has very good reason to be worried. A má velice dobrý důvod pro to, aby měl starosti. And Adharma is discussing, and I think Adharma is reassuring Kali. Actually, it's a good thing. A tak to diskutují s Adharmou a Adharma říká, no ve skutečnosti je to dobře. So King Puranjan is representative of every man. The man on the street, the common, the grāmiṇ, the person of the village, the common person, like that. Takže tady král Puranjan reprezentuje obyčejného člověka, který se nazývá grámi, obyčejný vesnický člověk. And, you've been reading his adventures. A vy jste četli o jeho dobrodružstvích. There's his wife who is, you'll remember better than me, his wife is his intelligence, right? Určitě represents intelligence. Určitě si to pamatujete líp než já, jeho manželka reprezentuje inteligenci. And he's in a city, and the city has so many gates, and that's representing the body. On je ve městě, které má spousta brán a to město reprezentuje tělo. And bodies have gates. A těla mají města mají brány. Brány. And this is mentioned also in the Bhagavad Gita. A to je taky zmíněno v Bhagavad Gita. The city of 9 gates. Město o 9 branách. So here we get more details about the city. Takže tady je více detailů o tom městě. The city which is the body. Městě, které je tělo. Which brings up a broader point, a general point, is that one way to read the Bhagavatam is that it's a commentary on the Bhagavad Gita.
A tady se dostáváme k takovému všeobecnému bodu, že vlastně jeden způsob, jak číst Bhagavatam je, že to bereme jako komentář na Bhagavad Gitu. A commentary, one thing it does, it sort of expands and explains. So just like Prabhupada is expanding and explaining within each purport to the one verse, so the Bhagavatam as a whole is expanding, explaining. We could say the Bhagavad Gita. Takže co znamená komentář? To znamená, že on to expanduje, rozšiřuje a vysvětluje. Takže stejně jako Šrila Prabhupáda expanduje a vysvětluje každý verš v tom svém významu, tak podobně se to dá vzít, že Srimad-Bhagavatam expanduje a vysvětluje Bhagavad Gitu. And more broadly, we can say that Vedic literature it's kind of like a hall of mirrors of commentary upon commentary, reflecting, everything is reflecting everything else. V širším hledisku by se dalo říct, že védská literatura je taková zrcadlová síň, že vlastně všechny ty šástry odráží a komentují zároveň sebe navzájem. So now I want to give some more explanation of this, and to do this you have to a little bit imagine a diagram, which I will describe. Já bych to chtěl tady více vysvětlit a k tomu je potřeba, abyste si teď začali představovat takový obrázek, diagram. We had a diagram on Gaur Purnima Day for one way of appreciating the Chaitanya Charitamrita. So this is another diagram. Na Gaur Purnimu jsme vysvětlovali ten diagram ve vztahu k Chaitanya Charitamrtě, tak tady je další takový diagram. And you may or may not find this helpful. I find it helpful for appreciating our Vaishnava literature. Můžete to nebo nemusíte shledat nápomocným, ale mě to pomáhá, abych více oceňoval naši vaishnavskou literaturu. So this is going to be another kind of a yantra, but it's going to be, instead of circles, it's going to be more squares. Takže to bude další yantra, ale místo kruhu to budou spíše čtverce. In the middle we have Srimad-Bhagavatam. Ve středu máme Srimad-Bhagavatam. And why do we put it in the middle? Because a lot of reasons, but we can say Srila Jiva Goswami writes a whole book to explain why it's in the middle, why it's the most important for the Vaishnavas. Takže ve prostředku je Srimad-Bhagavatam a proč je ve prostředku, to má spousta důvodů. Srila Jiva Goswami napsal celou knihu o tom, proč je Srimad-Bhagavatam centrální písmo Vaishnavů. Okay, so we have the Bhagavatam in the middle, and then we have four sides, and we're going to have four different relations to the Bhagavatam. Takže máme Bhagavatam uprostřed a potom na těch čtyřech stranách máme další písma, která jsou ve vztahu k Srimad-Bhagavatamu. If you picture what we might want to call the south side or the lower side, what we have there is the Veda, broadly speaking. Takže na té jižní nebo dolní straně máme široce řečeno, že mu říkáme Védy. Specifically Rig, Sama, Yajur, Atharva Veda, and then there's so many Upanishads, and there are Brahmanas, and there are Aranyakas, and there are epics. Takže jsou tam Upanishady, samozřejmě 4 Védy, Rig, Sama, Yajur, Atharva a potom Aranyaky a Brahmany. And more. A další literatura.
Then there are the Puranas, the Mahapuranas, the Upapuranas. Pak jsou tam Mahapurány a Upapurány. How do you say Itakdali? A tak dál. Atagdal. So that's all we're sort of bunching together in one category. Takže tohle všechno dáme do jedné kategorie. And in so many ways, the Bhagavatam is commenting on all of that literature. A mnoha způsoby ten Bhagavatam komentuje tuto veškerou literaturu. We may not be so aware of that. We're certainly aware when we read the first canto, because there's a lot of reference to the Mahabharata, so there's some connection there. My si toho možná většinou nejsme moc vědomí, trošku si to uvědomujeme v prvním zpěvu Bhagavatamu, kde jsou spojení s Mahabharatou. And the basic comment that the Bhagavatam first canto is making in relation to the Mahabharata is that all these great heroes, especially Bhishma, especially Draupadi, especially Kunti, the five Pandavas, they're all actually Krishna bhaktas. A to, co vlastně Bhagavatam říká, že tito hrdinové, jako je Bhishma, Draupadi, Kunti, 5 pándovců, že jsou Mahabhagavatové. You may say, well, we already know that. Můžete říct, no ale my už to víme. But if you're coming, so to say, from the perspective of the Mahabharata, strictly speaking, that may not be so completely clear. Ale kdyby to někdo posuzoval pouze z pohledu Mahabharaty, tak by vám tento fakt nemusel být úplně jasný. We only know this because we start out with the Srimad-Bhagavatam. My to víme, protože my začínáme rovnou se Srimad-Bhagavatamem. Yeah. Okay, what am I putting on the north side above the Bhagavatam? Takže v našem obrázku, co by bylo nahoře, na severní straně nad Bhagavatamem. There I'm suggesting we put all the acharyas and their commentaries on the Bhagavatam. Tak já navrhuji, že tam dáme veškeré áčary a jejich komentáře na Bhagavatam. Starting with Srila Rupa Goswami, Sri Sanatan Goswami, Srila Jiva Goswami. Začínáme s Šrilou Rupou Gosvámím, Sanatanem Gosvámím, Jivou Gosvámím. And Vaishnava commentaries from other Vaishnava traditions. A potom vaishnavské komentáře na Bhagavatam od jiných vaishnavských tradic. And then a very major place for us Gaudiya Vaishnavas is for Chaitanya Charitamrita. A potom pro nás Gaudiya Vaishnavy je tam velice významné místo Chaitanya Charitamrita. Which is one way to read the Chaitanya Charitamrita is as a commentary on the Bhagavatam. Jeden způsob, jak číst Chaitanya Charitamritu je, že to bereme jako komentář na Bhagavatam. And how is that? Well, it's the story of Lord Chaitanya. And who is Lord Chaitanya? Well, he's Krishna in the mood of a devotee of Krishna. A jak to teda pochopit? Tak Chaitanya Charitamrita je o pánu Chaitanovi, který je Krishna v náladě oddaného Krishny. And what does Lord Chaitanya do? A co pán Chaitanya dělá? Well, he chants Hare Krishna. Zpívá Hare Krishna. But he also reads Srimad-Bhagavatam. Ale taky čte Srimad-Bhagavatam. Or he hears Srimad-Bhagavatam. Nebo naslouchá Srimad-Bhagavatam. And what happens when he hears Srimad-Bhagavatam? A co se stane, když slyší Srimad-Bhagavatam? Usually he becomes overwhelmed with ecstatic emotions and very often he faints. Většinou je přemožen extatickými emocemi a potom omdlí. So he is you can say the ideal reader of Srimad-Bhagavatam.
Takže se dá říct, že on je ideálním čtenářem Srimad-Bhagavatamu. You know, we read Srimad-Bhagavatam and we kind of doze off sometimes, maybe. My čteme Srimad-Bhagavatam a někdy u toho podřimujeme. But Lord Chaitanya, when he reads Bhagavatam, or when Gadadhar Pandit reads, you know, it's just explosion of devotional emotions. Ale když pán Chaitanya čte, nebo čte mu Gadadhar Pandit, tak to je jenom obrovská exploze transcendentálních emocí. Now we might ask, what would be on the left side, so north, south, east, on the west side of this yantra? Co by tedy bylo na levé, neboli západní straně té jantry? There I'm putting all sacred literature of the world. Tam já umistuji veškerou posvátou literaturu světa, which has any sort of glorification of God. která obsahuje jakýkoliv způsob opěvování Boha. So any theistic literature. Jakákoliv teistická literatura. And the justification is that in one lecture, Srila Prabhupada, at the end of the lecture, invited questions. A jako zdůvodnění je, že jednou po přednášce Srila Prabhupada vyzval k otázkám. And some unidentified lady asked Prabhupada a question which had nothing directly to do with his lecture, but he took it anyway. A nějaká paní se zeptala na otázku, která se nevztahovala k přednášce, ale Prabhupada stejně odpověděl. She said, what about Joan of Arc? Ona se zeptala, a co Johanka z Arku? What about Joan of Arc? A co jako Johanka z Arku? So Prabhupada discussed a little. He said, you know, he knows who she's talking about. A Prabhupada potvrdil, že on ví, o koho se jedná. This French sort of warrior saint from the 15th century. Byla nějaká francouzská svatá a zároveň válečnice z jakého století? Who was burned at the stake. Kterou potom upálili. So Prabhupada said, yes, if she is related if her story is about God consciousness, that is also part of Srimad-Bhagavatam. A Prabhupada řekl, no ano, pokud její příběh je taky se vztahuje k vědomí Boha, tak to je taky part of. Yeah. To je taky částí Srimad-Bhagavatamu. He was being very inclusive. He was saying that's also Bhagavatam. On byl ochoten to tam zahrnout, že ano, to je taky Bhagavatam. So by that reasoning, then you could also include, you know, the story of Jan Hus. Takže vlastně s tímto argumentováním můžete tam zahrnout třeba příběh Jana Husa. Jana Husa. And so many other things. A tolik dalších věcí. Other, you know, sacred literature, which is very important for so many people of the world today. Prostě různá posvátná místa, která jsou důležitá pro lidi dnešního světa. Which is it, the 9th of the 10 Namaparāds. Jaký je přestupek 9. přestupek proti zpívání? No, I'm thinking of the fourth. Čtvrtý. Yeah. Blasphemous Vedic literature. Yes, to blaspheme
literature or literature in pursuance of the Vedic version. Přestupek je pomlouvat védská písma nebo písma v souladu s védskou literaturou. Shruti Smriti Ninda. It's referring to Smriti, but if we take Smriti in a broad sense, as Prabhupada seems to do, then all these would apply. Tam se zmiňuje specificky smrti, ale když vezmeme písma smrti v tom širším pohledu, tak to zahrnuje vlastně všechny ty ostatní písma. So what do we do with all of that? We understand Veda, we understand commentary, but what about all of this sacred literature of the world? Takže co s tím? Takže tam na jedné straně jsme měli Vedy, potom na druhé ty komentáře, pak tam máme ta všechna posvátná místa světa. Jak to máme, písma světa, tak jak to máme pochopit? There we may want to say the Bhagavatam is shedding light on this sacred literature of the world. Tak v tomto případě to chápeme tak, že Bhagavatam vrhá světlo na ta ostatní posvátná místa písma světa. To help to more deeply understand their message. Aby nám pomohl hlouběji pochopit jejich poselství. Okay. All right. Now, I'm doing all this very briefly. What do we put on the east side of this yantra? Já to dělám velice zkráceně. No a teď co umístíme na tu východní stranu jantry? Any ideas? Někdo má nápad? Suggestions? It should be some scriptures again, some texts. Yeah? You want to? Yes, no, maybe. Chceš takhle hádat, jo? I would suggest maybe the activities of the devotees after Chaitanya Mahaprabhu asks you. Okay, that's good. Činnosti oddaných po Chaitanya Mahaprabhu. Yeah, I was just going to say ourselves, because we are also bringing with us our personal experience, our education, everything. We're bringing to the Bhagavatam as we read it, our own experience. Takže já bych navrhoval, že tam jsme my, kteří přicházíme vlastně s různými zkušenostmi, našimi životními zkušenostmi a s těmi potom čteme Srimad-Bhagavatam. So the Bhagavatam is illuminating our own lives, our own stories. Takže Bhagavatam osvětluje naše životy a naše vlastní příběhy. But also we are seeing, so to say, through the lenses of our own experience. Seeing the Bhagavatam. Ale my taky vlastně vidíme Bhagavatam skrze optiku naší osobní životní zkušenosti. Optiku. So, just to make a simple point out of this, Prabhupada said more than once that when we read the Bhagavatam, we should discuss from all angles of vision. Takže aby jsme to shrnuli, Prabhupáda řekl, že když diskutujeme Bhagavatam, máme diskutovat ze všech úhlů pohledu. So, all angles, what does that mean? Co to znamená ze všech úhlů? Well, this little idea diagram may help us to appreciate what sorts of angles of vision there might be. Takže právě tento diagram, o kterém jsme mluvili, nám může napovědět, co mohou být ty různé úhly pohledu. And to come back to the verse itself for a moment. Aby jsme se na chvíli vrátili k samotnému verši. What comes to my mind as a possible angle is Srila Rupa Goswami's verse 1 of Upadeshamrita. Tak jako jeden z těch úhlů pohledu mi přichází na mysl první verš Upadeshamrity Rupy Goswamiho. You all know this verse.
verse. I think. Znáte ho, že? Vacho vegam, manasa krodha vegam, jihva vegam, udara vegam, etam vegam yovishahetadhira, sarvanapi mam prativing sashishyat. Yes, and specifically udara upastha is mentioned in the verse as 2 of the 6 pushings, and more specifically upasthaḥ, referred to here the genital. This is a vegam, it's a force. Takže tady v tomto verši jsou zmíněny 2 z těch 6 vlastně z těch popudů, které jsou tam zmíněny, tak tady jsou 2 a specificky upasthaḥ, což znamená genitálie. And Rupa Goswami is saying if we can learn to control all of these forces, these vegams, then we become so, in effect he's saying one becomes so powerful and influential that the whole world can follow us. Rupa Goswami říká, že pokud se někomu podaří ovládnout těchto 6 popudů, tak ta osoba se stane tak mocnou, že vlastně celý svět bude chtít následovat tu osobu. So of course our whole mission is we want to inspire people to follow our acharyas, Srila Prabhupada and Lord Chaitanya. My chceme povzbudit všechny lidi, aby následovali Srilu Prabhupádu a Pána Chaitanyu. And we can say we will be successful to that extent that we can control our senses. A dá se říct, že budeme úspěšní do té míry, do které se nám podaří ovládnout naše vlastní smysly. And control means there's a negative side and a positive side. The negative is not to engage in sinful acts, but the positive side was we serve Krishna with our senses. Ovládnutí, tam je pozitivní a negativní stránka. Negativní je, že ovládáme ty popudy a na druhé straně pozitivní je, že se zaměstnáme službou Krishnovi. And thus we overcome the tendency to be like Puranjana. A tak překonáme sklon být jako Puranjana. Who was really a rather pathetic character in the Bhagavatam. Který je docela takový patetický charakter v Bhagavatamu. Patetický? Dá se to nějak přeložit? Ubožák. Ubohý. Ubohý. Ubohi. Poor. Ubohi Ano. character. Yeah. Yeah, pathetic is a more technical term. There's tragic, there's pathetic, there's comedy, humorous. Anyway, yeah, so we can avoid that. Takže tomu se můžeme vyhnout. And how do we do this? Keep reading Srimad-Bhagavatam. A jak toho dosáhneme, pokračujte ve čtení Srimad-Bhagavatamu. And discuss from all angles of vision. A diskutujte ze všech úhlů pohledu. Of which I've suggested there are kind of 4 types of angles. Takže my jsme nastínili tady, že jsou takové 4 druhy pohledu. Grantaraj Srimad-Bhagavatam ki Jai. Today is appearance day of Srivas Thakur. Dneska je den zjevení Srivas Thakura. And it's a nice day to remember him. Takže je to dobrý den na něho vzpomínat. I especially like to think of him as the host of the beginning of the Sankirtan movement. Já na něho speciálně rád vzpomínám jako vlastně, že on hostil vlastně toto hnutí v jeho začátcích. But it's another
interesting reflection I find is, this is a point made by Madhavananda Prabhu at Puri, that the Sankirtan movement begins behind closed doors. A taky další zajímavý bod, který zmiňuje Madhavananda Prabhu z Puri, je, že Sankirtanové hnutí začínalo nejdříve za zavřenými dveřmi. Lord Chaitanya and his close associates have these nocturnal kirtans. Pán Chaitanya a jeho společníci mají ty noční kirtany, but they can't really contain it. It's too much ecstasy, and they want to share the ecstasy and the mercy of the Lord. Ale nemohu to už udržet a chtějí se o tu pánovu milost a tu extázi podělit se světem. And so they bring it out into the open street. Tak s tím vyjdou ven na ulice. And then Lord Chaitanya spreads all over India. A potom pán Chaitanya to rozšíří po celé Indii. But then, in the latter years of his life, Lord Chaitanya again brings Sankirtan behind closed doors. Ale potom v pozdějších stádiích svého života pán Chaitanya znovu přivádí Sankirtan za zavřené dveře. In the Gambhira, he is there with only his closest associates, sort of Damodar and Ramananda Rai especially. On žije v Gambíře se svými nejbližšími společníky, zvláště Ramanandou a Saru Damodarem. And it's called Gambhira because Gambhira means deep. A to místo se nazývá Gambhira a v překladu to znamená hluboký. So the Sankirtan movement, we want to spread it as widely as possible. Takže my chceme rozšířit Sankirtanové hnutí co nejvíc to jde ven, prostě rozšířit. And we also want to go deep. Ale my taky chceme jít hluboko. So Shivas Thakur we can remember as facilitating the depth of Sankirtan in the beginning stage. Takže můžeme vzpomínat na Šrivas Thakura, že vlastně umožnil tu hloubku Sankirtanu v těch počátečních stádiích, kdy se to začínalo rozvíjet. Yeah. Shivas Thakur ki Jai. Srila Prabhupada ki Jai. Gaur Premanand. Hari Hari Bol. Thank you. Om Tat Sat. Do you have many such diagrams? Not so many, no. There are some more. I have one more, which is a concept of for education. Já mám víc takových obrázků, ještě jeden mám takový, který zobrazuje koncepty vzdělávání. Actually, I think I have a print of it with me. Maybe I can show you. Možná to mám i vytisknutý, můžeme to ukázat. Hare Krishna. Srimad-Bhagavatam ki Jai.